Čekám na signál, ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Signál je nový český film režiséra Tomáše Řehořka, který můžete v kinech vidět od 16. února. Jeho koproducentem byla RWE v rámci svého projektu RWE Energie českého filmu. Scénář ke snímku napsal Marek Epstein, který do prostředí české vesnice zasadil svou vlastní zkušenost z pracovního pobytu v deltě Dunaje. Právě, že tam před dvěma lety přišli, že hledají místo na svůj vysílač a že ten, kdo to místo poskytne, tak bude mít doživotní rentu poměrně hodně vysoký nájem. A že se v té vesnici opravdu spustila mela, kterou vyhrál tam starosta. Tak já jsem si říkal, že kdybych to implantoval sem do Čech, že by to pravděpodobně takhle fungovalo. Tím, že jsem z vesnice původem, tak mi přišlo, že tenhle scénář jakoby nehraje na nějaký reálný vesnický život. Ty postavy, každá je jako jinak. A i přesto, že to je vlastně komické, tak to není karikaturní, takže mě hrozně bavilo. Zároveň si myslím, že to je docela to téma, jo, takové typické české povaze. Do hlavních rolí obsadil Tomáš Řehořek herce a zpěváka v jedné osobě Vojtěcha Dyka, který vytvořil skvěle fungující dvojici s Krištofem Hátkem. Na případě Filose to myslím, že to bylo jasný v začátku a potom jsme dali Káju, no a když přišel Krištof na kamerovky, tak tam nebylo co řešit. Já jsem byl vlastně velmi spokojený, že nemusím nic hrát a že tam můžu být sám za sebe, užít si prázdniny. A je takovej svůj, no, je trošku pomalejší, já bych spíš řekl, že je přemýšlivější. To je nejmenší reaktor na světě. Počkej, co to děláš? Film je o malém chytrém podrazu, který sází na lidskou chamtivost a snahu přechytračit sousedy. Dva sympatičtí mladíci, Kája a Filos, hledají místo pro instalaci nového mobilního vysílače a majiteli pozemku slibují zajímavou finanční odměnu. Jejich cílem ovšem není peníze dávat, ale naopak získat a ještě se u toho pobavit. Mimochodem, kdybych jim spal hlavy tím, že vypadá jako atomový jádra, neměl bych ani jednu. Ale nic, jenom jsem si vzpomněl na jednu rozhlasovou hru o Nešu Kálkovi, dávali ji včera na všech sloupech, víš? Signál není klasická komedie, jde o humorný příběh, občas s hořkou příchutí, který nabízí upřímný pohled na českou vesnici a její obyvatele. Mě tam oslovilo, musím říct, v první řadě taková ryzost toho, že ty věty vůbec nemají v sobě žádný patos a mají takovou obyčejnost a to si myslím, že to je i v Čechům hodně blízký. No mě baví, že to není taková prvoplánová komedie, jako že ty vtipy nebo gegy, už to slovo ani nemám rád, jak se to furt omývá. Takže to tam není tak akcentovaný, že to vlastně ten příběh plyne a buď se tam člověk některým věcem směje, nebo naopak. Sama pocházím z vesnice, takže ty vztahy všechny a tak, musím říct, že Marek to napsal velice věrně, jak to tam funguje. Žijím na vesnici celý život, tak je to nějaký kompromis a mix mých zážitků a fantazie. Tak tedy dobře, tak ve jménu Boží. No pořádně za to vente, 3, 2... RWE. Energie českého filmu.